Tohle je naše čtvrtá kniha. První se jmenuje Poznej sám sebe. Ta myslím, že je taková zásadní v tom, že jsme v ní spojili to, co přesahuje člověka v jeho denním životě a co přesahuje lidstvo v jeho, v jeho potácení se tady na této planetě. Druhá se jmenuje úspěch a jeho spirituální dimenze to netřeba komentovat. Třetí byla motivace mítu z dnešní doby, která měla takovou, takový velký formát a z ní vznikla tahle ta malá, po té, co se ta velká prodala. A tahle ta malá kniha Tajemství životní motivace je tak akorát pro lidi, kteří rádi čtou a kteří se rádi něco dovědí o tom, co je vlastně v životě všechno při té motivaci může potkat? Ano, já si myslím, že Jirka to velmi hezky. Já nazývám tyto knihy takový knihy do vlaku. Jsou to inspirativní příběhy pro někoho známých lidí, pro někoho méně známých lidí, ale určitě jsou to příběhy lidí, kteří zažili nějakou krizovou situaci či situaci, která vyžadovala velké vypětí. A proto vlastně je to pro ostatní nás velmi inspirativní, kde oni hledali a našli tu motivaci a tu energii k tomu, aby to zvládli, nebo třeba i nezvládli. A je tam na začátku takový, dalo by se říct, teoretický úvod mezi řádky a to je především to, že tato doba nás do té motivace extrémně žene a říká, říká a pod textem toho je, že v současné době může být úspěšný člověk jenom ten, který je dobře motivovaný a my to tam trošičku právě na těch příbězích, jak si tohle paradigma nalomujeme a vysvětlujeme pomocí těch příběhů, že existuje inspirativně i vyšší energie a jiná energie a možná silnější a trvalejší, než je klasická motivace a to je vlastně láska. Takže ve své podstatě jde nám o ukázku příběhů, kde harmonie mezi silnou emoční vazbou k tomu, co ten člověk dělá a zároveň ohromnou touhou v tom dokázat maximum je vlastně takový koexistenci. To znamená, milujme život a chtějme od něj co nejvíc. Když jste to takhle hezky řekl, tak by někdo si mohl myslet, že už vlastně tu knihu nemusí otevřít. <laughs> je. je, tam, je tam něco i pro vás, co třeba jako když jsme ji spolu dělali, co třeba uh, si znova zopakujete sám pro sebe? Určitě, tam jsou jako i autentický příběhy. Ano. Jeden z nich je uh, Michaela Tysona, což je profesionální boxer. Myslím, že mnoha lidem to jméno uh, něco říká. A já jsem měl to štěstí, že jsem se odstnul live uh, v přímém přenosu na jeho zápase v Las Vegas, kdy boxoval o titul mistra světla, světa s Holyfieldem a... Je to ten pověstný zápas, kdy Tyson vlastně ukous část ucha Holyfieldovi, zápas byl přerušen, skončen a podobně. Takže jsou tam i určitý příběhy, které se, které se nás, mě nebo Jirky, dotýkají. Buď to byli naši, naši, velcí známí, možná jsme i část těch příběhů s nima prožili, ale pak jsou tam i příběhy lidí, které jsme nikdy nepotkali, a ve své podstatě jsou to příběhy, které máme přenesené, ať už z médií, či z publikací, anebo dokonce z vyprávění. Je to tak. A tajemství životní motivace je na světě. Mějte se lépe. Hodně štěstí.